Dělej! Máš na to! Pojď! Dělej! Jo! Yes, good day, the new world round. Congratulations! Nothing can stop me, I'm all the way up! Takže máme po soutěži v solovém trojboji, která se konala o víkendu v německém Herzbergu. Vlastně v pátek jsem se byl vážit, navážil jsem 77 kilo, zkoušel jsem odvodňovat z 80, naivně jsem si myslel, že to stáhnu do 75, ale nepovedlo se mi to. No, samotná soutěž se vlastně konala v sobotu, skončil jsem v kategorii do 82,5 kilo, 16 až 17 let jsem skončil první. Nejvíc vynervovaný jsem byl vlastně z dřepů, jelikož tam se musí vázat bandáže a je to strašně hektický. Šel jsem vlastně na první pokus, to jsem měl základ 200 kg, ten mi neuznali kvůli hloubce, takže jsem byl takovej už ještě víc nervózní než předtím. Pak jsem šel na druhý pokus, to bylo taky 200 kg, jsem opakoval základ, to mi zase neuznali kvůli hloubce. No tak jsem si tam dal třetí pokus, 210 kg, šel jsem co nejníž to šlo. No a ten mi nakonec už uznali, takže jsem zapsal 210 na dřepu, což bylo pro mě takový zklamání, jelikož jsem chtěl aspoň 220. Pak byl bench press, ten se mi povedl, tam mi uznali vlastně všechny pokusy a dal jsem světový rekord federace BUAP, 131 kilo. Pak byla mrtvola a tam se mi povedlo zvednout 222,5 kilo. Na závěr bych chtěl poděkovat hlavně svýmu tátovi, jakožto největšímu a jedinému sponzorovi, který nás tam vezl v pátek, v sobotu a v neděli. Pak bych chtěl poděkovat přítelkyni, která tam se mnou byla, jako moje největší opora. To samý Milan Novák, který mi dával čpavek, hecoval mě a další věci. A ještě bych chtěl poděkovat Kubovi Vintrovi, bez kterého by tohle video ani nebylo.